Přátelé, vítejte u 140. epizody podcastu Keci a politika. Tu epizodu pouštíme 25. prosince, tak doufám, že už všichni máte rozbalené dárky. Vy, u kterých teda chodí Ježíšek, u těch, co chodí Santa Claus, tak je asi rozbalujete, tak si přitom puste píseň Chucka Berryho Run Rudolph Run. Rozbalil se, vytahuje z punčocháčů. No a pak je rozbalí ještě. Pak je rozbalí, no. Nebo Go Johnny Go. Tak, tenhle ten podcast bude jiný než všechny ostatní, protože my jsme vymysleli výroční ceny podcastu Keci a politika a tohle to bude taková jako takový nominační... Večer. Chtěl jsem říct večer, jo, tady je všude tma kolem nás. Ale může to být nominační ráno. Nominační ráno a v několika kategoriích. A od dneška, tedy od 25. prosince, my to samozřejmě natáčíme o pár dní dříve, takže od 25. prosince budou na našich sociálních sítích, ať už v facebookových skupině Keci a politika, nebo Instagramu Petrose, Michopulose, mém Instagramu a dalších sítích na Petrosově X-ku a podobně, na tak budou všechny ty nominace a vaším úkolem bude zapojit se do téhleté soutěže kliknutím dát preferenci nějaké nominaci nebo napsat svou nominaci. A protože je to soutěž, tak výsledkem bude, že vlastně taky budete soutěžit o něco. 10 z vás vylosovaných, které vylosujeme na slavnostním večeru koncem ledna, získá roční předplatné a dalších 10 pozvánku na backstage, tedy setkání s autory podcastu Keci a politika spojenou s občerstvením, večírkem a podobně. Někdy. Tak a teď řekni o tom něco ty, co jsem zapomněl. Nezapomněl jsi nic? Ne. Prostě můžou dát hlas a v některých kategoriích můžou přidat nějakou svoji nominaci. Když tam těch nominací bude dost, tak třeba můžou vyhrát i lidi, kteří nebyli námi nominováni. A když si řeknou, a tam bude tam je okýnko, kdo chce se zúčastnit té soutěže o předplatné nebo účast na backstage, tak prostě se zúčastní, kdo nechce, tak nemusí. Může jenom hlasovat a může to dál šířit, sdílet to na sociálních sítích, aby hlasovalo co nejvíc lidí, aby to byla opravdu reprezentativní anketa. No a to bude zase v rozporu s jejich zájmy. V zájmu našich posluchačů, aby co nejméně hlasovalo, aby se mohli zapojit do té soutěže. Co nejvíc chtějí, aby prostě ti lidi dostali hodně hlasů. Ale že? Důležité je, že až to vyplníte tady tenhle ten formulář, tak tam napište svůj e-mail a své jméno, abychom vás mohli kontaktovat při tom slosování. Když se když chtějí vyhrát, někdo třeba nechce dostat předplatné. Tak nebo jo. Nechce přijít na bez, teď chce jenom hlasovat, tak nemusí, že? Já si myslím, že bez e-mailu to nejde poslat, takže ten e-mail budeme mít asi vždycky, si jo. Myslím. Ale nejde, Anička říká, že ne? Anička říká, že ne. Nemusí dávat e-mail. Máme nějaký máme speciální anonymní formulář. Máme anonymní formulář. Ale je ve vašem zájmu se podepsat. Nemusí dávat e-mail. Není to anticharta, nestýďte se podepsat. Pokud nechtějí vyhrávat, tak nemusí dávat e-mail. Můžou jenom hlasovat. A my budeme rádi, když budou hlasovat a sdílet to, aby se hlasovalo co nejvíc lidí. A úplně poslední věc, nechceš říct něco o tom zvýhodněným předplatným, což způsobilo trošku zmatky minule, Já jsem neříkal, že existuje nějaké zvýhodněné předplatné. Já jsem říkal, že v příštím roce se ty dlouhé předplatny budou vyplácet víc než ty měsíční předplatny, protože se přeprogramovává tam to naše předplatné nějakým způsobem a ty další předplatny prostě budou jako cenově výhodnější než ty krátky, ale to ještě není připravené, to se spustí někdy příští rok. Takže fajn, tak nemusí nikdo nikde hledat žádný zvýhodněný předplatný. Zvýhodněný předplatný je to roční a půlroční dneska a to zůstane za tu cenu, za kterou je to teď. Tak jo, tak měli bychom odstartovat to nominační ráno, tak jestli bys prosím tě mohl... Mám tady kouzelnou krabičku. Sound Machine. Bohumil Pečinka a Petros Michopulos uvádí nekorektní politický podcast Keci a politika. Přátelé, je tu první cena,
cena pro nejužitečnějšího idiota, nominovaní jsou Jan Zahradil za cenu přiblížit ODS k hnutí ANO, čímž umetá cestu k moci Andreji Babišovi. Druhý nominant Jakub Netík za výroky, že ministři Fialovy vlády budou viset. A konečně ekonom Petr Mach za bláhovou snahu svou kandidaturou za SPD humanizovat společenství kolem Tomia Okamury. Tak co tomu říkáte? Jim, protože jsou nominovaní, že jo? Jsou nominovaní, tak je třeba jim zatleskat, ne? Gratulujeme, i tohle je úspěch. Být nominován v naší anketě už je úspěch, takže všichni tři jsou vlastně jako hvězdy. Já myslím, že minimálně pro jednoho nominovaného je to největší úspěch, jakého v životě kdy dosáhl. Myslíš Zahradila nebo Netíka? To už nechám na laskavém posluchači. Dobře. No rozhodně, mezi tím, když jsme nominovali Jakuba Netíka, známého dezoláta z vystoupení na Václaváku, tak se leco odehrálo, byl odvolací soud, kde dostal podmíněný trest, tuším 15 měsíců za svý výroky o tom, že Putin se neměl zastavit na ukrajinské, na Donbase a že měl přijít až do Čech. No a jenom se ještě sluší poznamenat, že ten soudní spor prohrál advokátní gigant Jindřich Reichl, který se ho nosil tím, že všechny tyhle spory samozřejmě vyhraje, smete a pak se uvidí. No a není vyhra jako vyhra. Když na další demonstraci na Letné řekl, že ministři Fialovy vlády budou viset a vyzýval přímo k fyzickému násilí, tak myslím, že to pro něho nedopadne dobře, ale on je ještě v jedné kategorii, která je daleko vtipnější, tak já už bych ho nechal. Kdo z nich bude mít z nominace největší radost? Já si typuju, že největší radost bude mít Mach. Možná bychom měli říct, co je to užitečný idiot, protože pro mladší generace tohle slovo nebude známé, to používal, hodně to citovali, používal to Lenin k označení těch kapitalistů, kteří prodají bolševikům, za peníze. Bolševikům prodají provazy, na kterých je potom bolševici oběs. Tak. Tak já si myslím, že největší radost té nominace bude mít Petr Mach. Já myslím, že taky. Že jo? Jo. Protože jinak bychom o něm vůbec nemluvili. Jako. Taky je to jediný, který tady z těch tří kandiduje v eurovolbách, ne? Mám pocit. No, Netík bude v base. Není v base. Není v base. Podmínku. Ale já bych jako užitečného idiota viděl jmenovanýho automaticky každýho člověka, který opustil hnutí ANO a vždycky se tomu divil, jaký ty poměry tam byly, jak on je chtěl změnit. Úplně všichni, kteří kdy odešli z hnutí ANO a divili se tomu. O tu nominaci se samozřejmě říkalo několik takových lidí, například tam jich je. Hejtman Moravskoslezského kraje, bývalej teda, ale nakonec jsme vybrali tady ty dluhce. Já bych to relativizoval. Kdo je horší? Ten, kdo možná pozdě prohlídl třeba účelově a vystoupil, nebo ten, kdo tam zůstal, jo? Takže kdo si zaslouží víc tu nominaci, chci říct, jo? Jo, takže vlastně jsme došli k závěru, že všichni členové a politici hnutí ANO jsou užiteční idioti Andreje Babiše. Ne, dobrá. Já myslím, že ty, kteří vystoupili, jsou aspoň užiteční. A ti jsou jenom idioti. OK, takže možná příští rok dáme nějakou hromadnou nominaci. Tak přesně tímhle brainstormingem jsme to měli začít. Tu anketu vidíte, že dospíváme docela logickým závěrům. A tak, že smějeme se členům hnutí ANO. Aspoň něco dostanou. Já mám pár silvestrovský vibe a to je teprve 25. prosince. Tak, pojďme na další kategorii. Petrosi? Já mám... Ještě musíš nominovat první, ne? No a tak předtím bude nějaká fanfára. Před každou bude fanfára. Aby jsme nepřefanfára. To byla krásná fanfára. Jsem se překliknul. Mělo tam být něco jiného. Ne, tak si to nech pro příště. Aby jsme nepřefanfárovali. Takže další cena je za nejhorší politickou předpověď. Nominovaní jsou kolektivní cena pro takzvané experty na energetiku, kteří na demonstracích dezolátů tvrdili, že kvůli nedostatku paliv bude po celý rok 2023 stát litr nafty 200 korun. Dále Miloš Zeman za odmítání zpráv o připravující se okupaci Ukrajiny s odůvodněním, že jde o další blamáž CIA. Jindřich Reichl za opakovaná tvrzení, že na přelomu let 2022 až 2023 bude generální stávka, v ulicích bude 700 tisíc lidí a padne Fialova vláda. A nakonec Ladislav Rábel za výrok, že se lidi budou muset sestěhovávat do jednoho pokoje kvůli drahým energiím. Pamatuješ si, když Reichl tady říkal o té generální stávce? No, tak on přece tenkrát říkal, on se s náma dohadoval o tom,
jak nebyl schopný vysvětlit, proč by ta vláda měla padnout, že jo? My jsme říkali, proč by měla padnout vláda, jakože byla demonstrace, tak jako kvůli tomu vláda nepadne, přece ne. A on furt tady opakoval dokola, když bude 700 tisíc lidí na malé straně, tak oni budou muset rezignovat. Tak jsem říkal, tak to nevím teda. Já bych prostě jenom nepřišel do parlamentu, že? Já si pamatuju jiný jeho výrok. Nevím, jestli je z téhleté našeho setkání, ale on říkal, když je 700 tisíc lidí kolem sněmovny, to pak jinak hlasujete. No. Ano, takže tomu posíláme malý prd. Já bych jenom chtěl říct, že když se potom Jindřich Reichl vydal do těch ulic a přinesl tam zhruba 1000 lidí k té Strakově akademii. To je ta legendární demonstrace, kde kroužili dokola a ztratili se tam při tom kroužení, že je to ono, ne? No oni z nějakého důvodu, já jsem to šel s nima v tom čele a Jindřich Reichl se na parkovišti za úřadem vlády, se vydal vydat Strakovou akademii vzít do kleští kolem Rudolfína, což jsem opravdu bral za velmi husarský, nebo kolem právnické fakulty, což jsem bral za velmi husarský kousek. No, protože to měl přepočítat na těch 700 tisíc lidí, tak musel začít. Jo, že oni by přišli, jasně. To bylo přesně propočítáno. Určitě. No, nevyšlo to, blokovali to tam necelý 3 dny, protože pak začalo pršet, všichni se jako rozutekli a pak mu tam zůstal ten chudák, který tam... Je do dneška. Já nevím, jestli je tam do dneška. Oni, když byli mrazy, tak se přestal vozívat a já si myslím, že se všichni bojí podívat se do toho jeho stanu. No, já jsem tam jel, podle mě minulej nebo předminulej týden, a to už tam samozřejmě nemají tu terasu, že jo, jak grilovali vždycky. Mají to celý obalený těma plachtama, že jsou spojeny všechny ty části, které tam postavili v průběhu té doby. A tam jenom vevnitř blikalo světilko, tak podle mě tam někde jako jsou. No, vypadá to jako zahrada, nebo taková místo za kůlnou mýho dědy, který vždycky schovává takový trámy a fošny, že by se mohly hodit. Kůlna, jsou pod takovým modrou plachtou. Ano, mohly by se hodit. Jsou tam celý můj život. Mně to spíš připadá jako takový bezdomovecký koutek. Je to, squat. No jsou to lidi z téhleté kategorie, no. Kategorie lidí bezdomova? Ani bych neřekl bezdomova. Asi tihle ti nějaký domov mají, ale ne moc útulnej, bych řekl. Že jim je líp tam, jako. No. Pravda, že často se z těch míst ozývá, kde je domov můj, následováno slovenskou hymnou. Tak jo? Tak jdeme do naší kategorie. Tak další kategorie je nejpitomnější politický výrok. Chceš fanfáru? Ano. Ale no, jestli to budu dělat jako 16krát, jo, tak ty lidi... Asi 12krát. Tak ty lidi jebne u toho poslechu. Já bych to dal každou pátou kategorii radši. Ne, je to 12krát, to teď už mám, ty děláme to třetí nominaci. Dobře. Takže nominováni jsou Bohumír Dufek, šéf soukromých odborů, nebo svobodných odborů, nebo jak se jmenuje? Asociace... Nezávislých. Ne, ASO je to, ne. Samostatných odborů. Který na jarní demonstraci odborů, nebo ne, to byla jarní demonstrace Dezolátu, vyzval k bojkotu z kopčáckých supermarketů. To byl Václavák, tam jsme byli, ne? To byl Václavák, ano. Potom Jindřich Reichl, který krátce po ruské invazi řekl, že Putinovo vojsko za pár dní vstoupí do Kyjeva. Jana Vildumecová, Mračková ano, za otázku v televizní debatě, kterou tak za řečnickou otázku, a jaký existuje jiný imigrant než ekonomický? Ne, to nebylo v televizní debatě přece. To bylo na tiskovce klubu, poslaneckého klubu Hnutí ANO ve sněmovně, kde tam někdo, já nevím, kdo tam teda o tom tenkrát mluvil, a ona stála podle mě vedle Schillerové. Jo. A ptala se jí do ucha, jakože jací teda jiní imigranti ještě existují, a ty mikrofony to nahrály, pak to ty televize odvysílali. A Schillerová jí odpověděla co? To tam už podle mě nebylo, ne? Já myslím, že řekla něco jako já ti to pak vysvětlím. Ne, ona řekla, že neví. Jo, ona řekla, že neví. Okay, jo. Anička tady říká, že ona řekla, že neví. Takže vlastně by měla být spolunominantkou. To je pravda. Potom, Holkis, ano. Já to přečtu ještě dál teda. Alena si už je další svoje nominace. Ondřej Dostál za kritiku Petra Pavla za jeho komunistickou minulost a následnou kandidaturu za komunistickou stranu. No a nakonec Jana Černochová za výrok, což byl spíš tweet, o vystoupení České republiky z OSN v reakci na protiizraelská stanoviska. Tak. No tady já bych teda nevím, koho bych si vybral. Tady bych teda sám váhal,
komu to mám dát, ale naši posluchači určitě si někoho vyberou nebo ještě někoho předpíšou. Hele, já tipuju, že zrovna tahle ta část, že tam budou nejvíc dodávat naši posluchači. Další nominace. Jasně, jednoznačně. Za pitomých politických výroků bylo tenhle rok i několik. To samozřejmě není za rok, tato anketa, že jo, protože některé výroky jsou... No, ale hlavně by to mělo být za rok. Jsou třeba z loňského roku, a protože to je první naše anketa, tak jsme zabrali delší časový horizont a v těch dalších letech už to bude nám za ten poslední. No, možná by si Jana Mračková-Vildumetzová, když je stínová ministrině vnitra, měla přečíst chartu OSN, která nějak definuje, jak jednotlivé kategorie imigrantů, a je tam taky něco jako politický uprchlík. Což je jiná kategorie než válečný ekonomický, válečný uprchlík a tak dále. No, já si každopádně, když jsme teda paní Mračková... Bude to potřebovat k práci třeba. U paní Mračkové Vildumetzové, jo. Tak já jsem si dlouho dokázal představit leco, nedokázal jsem si představit, že bude Tomio Okamura ministrem vnitra, jo. Ale paní Vildumetzová za poslední dva roky jako překonala úplně všechna má očekávání. A představa, že tato paní bude ministryní vnitra, jo, je pro mě naprosto jako vůbec tam ta moje hlava jako nebere. Jako. Dokážu si představit, že tato paní bude na ministerstvu vnitra. Jako. Bude jezdit do Bruselu na ty setkání těch ministrů. Já myslím, že nebude, protože neuplyne měsíc, aby na ní nebo na jejího manžela nevyplavila další aféra a ta její provázanost s tím polosvětem těch polopodnikatelů a něco mezi polopodnikatelů Vexláku a dalších v čele s tím obviněným Nemrahem a dalšíma, tak já myslím, že spolehlivěji zneutralizuje i hnutí ANO. Myslíš? Já myslím, zatím, že se stane toxickou pro Andreje Babiše. Ale zatím se stínový předseda vlády Karel Havlíček tváří, že jo? Že na všech těch tiskovkách vystupuje ona. No, tak. Protože ona umí sekat mačetou, Petro, si to bys měl ocenit. To ona velmi dobře dokáže. Takže by se teda konečně vydařila ta přesmička, která vždycky jako Patriku Nacherovi znemožnila se dostat do nějaké politické funkce, že Andrej vždycky na poslední chvíli vyměnil za někoho. Že by teďkom třeba vyměnil Nachera za Vildumetzovou. Nacher by mohl být ministr vnitra, ne? Hele, on s Nacherem má jiné plány. No. A jaké? Já myslím, že ho nějak nemá rád. Nějak poníží. Že mu dá třeba to budoucí ministerstvo sportu nebo něco takového. Ale teď on nedělá tomu Nacherovi nic jiného. Jako. On ho ani neveme na výlet. A to přece není možný, to už by mělo být jako trestný. Jo. To je proti lidským právům. Jako. Takhle dlouho někoho ponížovat. Já myslím, že to stačilo už s tím magistrátem a tady s těma věcma. Jako. Že to už snad jako není nutné. To už je mi líto Patrika Nachera i mě. Jako jedna věc je vymyslet si fiktivní vládu a objíždět s ní republiku, ale vymyslet si fiktivní vládu a dát tam Nacherovi ministerstvo, který neexistuje. Jo? Jakože to co je tam vlastně dostal? Informatiku nějakou? On je minister pro spotřebitele. Je takhle. Wow. Takže bude šéfem UHOSu. No takže bude muset jít po krku Babišovi. Přesně tak. Kvůli vysokým cenám potravy. Proto on ho nemá rád. A už proto, to. Proto on ho nemá rád, proto ho takhle ponižuje, že vlastně tuší, že v budoucnu se může stát, že po něm Nacher půjde. Jakože z Nacherova milostivého léta se stane nemilosrdný podzim. Ne, Nacherovo nemilosrdné léto. Nemilosrdné léto Patrika Nemilosrdné Nachera, léto, kdy bude kontrolovat prostě cenu másla Agrofertu. Mě by zajímalo, co by Patrik Nacher udělal, jak on vždycky hájí hrozně srdnatě Andreje Babiše za úplně všechno, co by udělal, kdyby viděl ty čísla. Kdyby, jako, jo, že by fakt seděl na tom UHOSu. Dělal by, že je nevidí. No samozřejmě, ale jako tam někde hluboko uvnitř. No. Pokračoval by v činnosti současného Petra Mlsny. Jo, takže jsou dva tady tyhle lidi, kteří takový permanentní čekatel. Jeden z nich je teda Patrik Nacher a druhý je... Kolovratník. Martin Kolovratník, který je snad ještě tragičtější než Patrik Nacher. Jako. No ale Kolovratník dostal aspoň hypotetickou dopravu. Jo, no, to je nikdy... důležitý rezort. Jako. No ale on ji nikdy nedostane, že jo? Ale jako aspoň v té falešné vládě. Že ministr dopravy bude někdo, kdo šéfuje dopravy v Agrofertu. Jako. No jasně, někdo, kdo prostě organizuje, kde mají ty kamiony. Jako ne, oni mají jako tu distribuční firmu, co prodává ty auta, jak se jmenuje Agrotech. No, tak ředitel Agrotechu se stane nakonec ministrem dopravy. No, jasně. Jo. Jasně. Ale, jako, ale že Patrik Nacher nemá ani reálný ministerstvo ve fiktivní vládě. Prostě. No jo, dejte mi ministerstvo, beru cokoliv. Jo. To ten člověk má napsáno na čele a já myslím, že jednou bude uspokojen. Nikdo neví ještě čím, ale bude. Protože on je tak
tak spořádaný a tak spořádaný čekatel na funkci, kdybych to tak nazval, jo. Takový lidé nejsou dneska už. Oni, lidé v tomhle věku jsou už netrpěliví a... Jak dlouho se dá čekat na takovouhle funkce? Celý desetiletí. jak dlouho je třeba? Počkej, ve Švejkově je přece taková scéna. Ten je urputnej. O tom chlapovi, že je urputnej, že by mohl být ministrem. No ale ty Patrik Nacher není urputnej. No, o Nacherovi se nebavím, o Kolovratníkovi. Kolovratník je urputnej. Já vždycky, když ho vidím, tak se musím, já se nedokážu nesmát. Patrikovi Nacherovi se nesměju. Jako. Ale, ty cítíš to utrpení, který musí tak, prožívat. Přesně tak, den. Přesně tak. Ale Kolovratníkovi se jenom směju. To je tak tragická postava, že prostě... On by se hodil do SPD, tam jsou takovýhle typy, jako takových těch naživých idiotů. Ale na SPD je malej sekerník, víš? A málo extrémní. Málo extrémní. Jo. On je takový středostavovský čekal na... A nic. Čekatel. A nic. Na funkci, která nepřichází. Píska je konec. Jo, jezen. Pojďme. Další kategorii, další cenou bude nejtrapnější politická aktivita. Nominovaní jsou to je vlastně kolektivní Kateřina Konečná za vytvoření předvolební koalice Stačilo pod taktovkou komunistické strany. Premiér Petr Fiala za video s Nutelou. Opět Bohumír Dufek za vystoupení na demonstraci odborů, kde zakončil rozsáhlý výčet nákladných požadavků na vládu slovy. A ještě chceme vyrovnaný státní rozpočet. Tím překvapil nejen vládu, ale všechny libertariány mezi ekonomy, kteří chtějí co nejmenší zásahy státu. Podle mě všechny ty odboráře taky vyděsil úplně k smrti. No a nakonec... Konečně nominovaný. Ano, Patrik Nacher za pořad na YouTube s názvem Dvojí metr. V něm chce prokázat, že média nepoužívají stejná kritéria pro hodnocení Andreje Babiše, Hnutí Ano a ostatních stran. Tak, začneme asi u toho Patrika Nachera. Tady asi jasný, kdo vyhraje, že jo? Tato kategorie podle mě jako musí... Hele, nevím. Je tady hodně silných nominantů. No to by mě zajímalo. Myslím, že Nutelier nevyhraje, jo? No já jsem jednoznačně pro, ty ostatní jsou úplný šance, ale tohle je člověk, který řídí zemi. Jakože u těch ostatních jsou přešlapy tolerovatelné, ale... Já myslím, nepodceňujte pořad Dvojí metr. Pořad Dvojí metr se snaží právě... Poukázat na ten nešvar toho dvojího metru. Nešvar dvojího metru, ale když se objeví, že... Je nešvar někde, kde ho nečekáš. Že před měsícem Andrej Babiš... bylo mu zrušeno osvobození v kauze Čapí hnízdo a za druhé, že finanční prokuratura francouzská požádala české státní zastupitelství o další podklady k svému vyšetřování daňových podvodů, tak to zarytě mlčel. Nebyl díl o mafii v české politice v rámci tohohle, jo? Nebyl. My jsme zapomněli na důležitou věc. Ano. Úplně jsme to... Zapomněli na začátku, při tom vyhlašování, že máme tu cenu. Celou dobu mně se líbilo, že je tady taková tušená. Víš, že jsme jako neřekli, co to je? Že prostě... Povídej. Výherci budou dostávat tady pohár se zlatou kozou. Kozenka naše. A jak jim to dopravíme vlastně? Budou si proto muset přijít. Nebo podobně jak knížky tehdy to bylo. Ne, jedině do vlastních rukou. Mně by se líbilo, kdyby to třeba naložila vládní kasa a rozpustila to nad českým. Je to samozřejmě z ryzího zlata. To je na tom vidět. Že bychom to jako Kazma vyházeli z vrtulníku. Je to prostě. Celý ze zlata, ale musí si to ti výherci přijít převzít. Jo. Není jiná možnost. Jiná možnost prostě není. Po kolenou. Musí si to tady přijít převzít, jinak to nedostanou. I kdyby chtěli. Ne, no. vy jste zapomněli, že Dvojí metr Patrika Nachera měří jenom z jedné strany. Že ono, když ho otočíte, tak tam nic není. Jo? No to je pravda. To je jenom jednostranný metr. My máme v hlavě pořád ten metr, který se vysouvá z takového toho... Ten je taky jednostranný. Z té krabičky. No ale pak je takový ten klasický skládací klíčovský metr. Mají obou strany. Ano, tak ten je obou strany. A on měří z jedné strany jenom. Ale dvakrát. Dvakrát měř jednou řeš. Každopádně přijeme Patriku Nacheru, ať vyhraje zlatou kozenku. Aspoň tady, no. Takže pro ně hlasujte. Protože samozřejmě. Od Andreje Babiše takovouhle nikdy nedostane. Ano. No a ještě k té... Možná dostane živou, vole, na čapáku.
k té koalici, předvolební koalici. Tady máš Máňu, Patriku, můžeš si ji vzít domů. Něco pro tebe mám a on tam přijde s těma rozářenýma očima a čeká to ministerstvo. Dekret, a dostane kozu. On řekne, tady se je Máňu. Chtěl bych se teď v tomhle, v téhleté první nominaci, když mě to tak jako, když o tom tak mluvíme, se zastát Kateřiny Konečné, protože být v její situaci, kdy má politickou stranu, která dlouhodobě je pod 5%, tak ona vlastně udělala politicky efektivní tah, že rozšířila kandidátku komunistické strany a nominovala na ní lidi jako Jana Skalického, právníka Dostála a spoustu dalších, takže ona a sama sebe dominovala do čela. Takže to zase není tak špatný, jo? Jako z hlediska, podívej se na to z hlediska na tom, jako politické efektivity. No to jako já samozřejmě souhlasím s tím. To, že my to hodnotíme nějakou jako trapnej tak co má dělat, podvod že? Na lidi, jo? Tak ale efektivní to bude. Když jsme u těch podvodů, což by možná mohla vynést tady získání zlaté kozenky, tak je zajímavý, že jestli si pamatuješ v roce 2021, když vznikla ta předvolební koalice Spolu a Piráti se Stanem, kolikrát se nezapomněl Miloš Zeman zmínit o tom, že to je podvod na voličích. Včetně Andreje Babiše, který taky říkal, že to všichni říkali, že to jsou podvody na voličích. Ale zatím jsem nezaregistroval žádnou výtku pana inženýra Zemana ke koalici Stačilo. Ne, mimochodem, to je zkrátka nějaká? Já myslím, že ne. To není tak kreativní, podle že to mě to zkrátka. Zní jenom dobře jako Konečná Stačilo, víš, jakože. Oni to mají na těch plakátech takhle. Oni ani nevymysleli jako vtipný název, no. Fakt teda je, že je to poprvé od roku 1992, kdy se něco komunistické straně takhle jako podařilo, protože v tom roce dostali, byly volby a dostali na kandidátku lidi jako Ivan Sviták a spoustu dalších. Oni tehdy chtěli jako vytvořit nějakou širokou levicovou frontu a teď se jim to teda povedlo po druhý. A uvidíme, jak to bude efektivní. No zatím se jim to nepovedlo, ale jako snaží jako, se. Jako snaží se o to, aby se jim to povedlo. Myslím, že s Dostálem teda to, já nevím. Vytrhnou. Ne, já bych jim chtěl za tohle opravdu neironicky poděkovat. Myslím si, že by za to zasloužili normální cenu, ne takovouhle cenu, jakou dáváme my, nějakou opravdu jako slušnou, pěknou, protože díky všem svým aktivitám. Chceš Puškinovu cenu třeba. Přesně třeba, no. Nebo Fučíkovu cenu, nebo někoho takového. Mě akorát fascinuje, proč, jako ne, že bych se o něm myslel něco hezkého, jo, o tom Dostálovi, jo. Já myslím, že mu hráblo, jo, ale v tom covidu. Ale co vede člověka, kterému je, nevím, 45 nebo takhle nějak bude, že jo? No má si celý život spokojeně popelaří jako právník někde. A v 45 řekne, už vím, budu kandidovat za komunistickou stranu. Ne, tak tam byla nejdříve kandidatura za Piráty. No to jo, ale jakože dojdeš až... Už byl stínový ministr zdravotnictví a teď si představ, že ta tvoje strana vyhraje. Ty uděláš chybu, on tehdy na něho prasklo, že není, nejenom, že není očkovaný, to by ani tak nemusel, ale vystupoval proti očkování a Piráti se ho zřekli. A to se řekli před volbama, podle mě. No jasně, no dobře, ale tak jako on byl tak 3 cm, zase jsme u toho. Další, ano, 3 cm od ministerské sesle a nic. A od té doby mám pocit, že dělá všechno pro to, aby se zase na tu dráhu politického zestupu dostal, no jasně. Jakože už seš prostě tam. Ano. A takže si vlastně sám o sobě začneš myslet, že už seš tím ministrem. Ano. Já vám to řeknu. Představ si to, že vlastně sáháš po té koze. Ale už si řekl, už tam vidíš to svoje jméno. Jo. A říkáš si, už je moje. A pak ti to někdo vezme a ty ale ten pocit toho, že seš ministrem, v tobě zůstane. A už jenom hledáš ten vehikl, který ti to jako přidělí. Jednoznačně. Jo. Ale stejně jako Patrik Nacher, ani Ondřej Dostal kozla nerozdojí. Nerozdojí ani. Ale kozu nerozdojí. Já vám řeknu, proč to dělá. Chcete to vědět? Ano. Já jsem podle mě to odhalil. Já jsem objížděl ty Reichlovy meetingy a tak a když byli v Děčíně, tak tam byl Ondřej Dostal. A ten se přiznal, on byl úplně nadšený, že ho poslouchá plná hospoda. Ondřej Dostal je člověk, který který potřebuje pozornost. Který potřebuje, aby na něj někdo koukal a někdo ho poslouchal. To a je jsme celý. U toho, takže láska. Láska, chybí mu láska. Chybí mu láska, chybí mu láska chybí mu, davu. Přesně tak, chybí mu láska. Uznání. A víte proč? Protože když byl mladý, tak měl kapelu
To tam říkal v tom Děčíně. A byli tak strašní, že na ně nechodili žádní lidi, že kolikrát bylo v té kapele víc lidí, než bylo v čemu publiku, se samozřejmě nedivíme. Což je to nejhorší, co kapela, se ti v kapele může kapela stát. Kapela Ondřeje dostala, prostě jako nemůže přitáhnout žádný lidi. Jako. A on je sudeťák někde z Chomutova, nebo to nějak. Potlesky takže... samozřejmě kokain a on, když už do toho zapadl takhle, když už do té politiky byl, tak v politice byl a unikl mu to, tak... tak chce další a další dávku. Já si myslím, že on si konkrétně, teda, on konkrétně si teda myslí, je přesvědčen, že tím ministrem ve skutečnosti je. Že nikdy být nepřestal. Že nikdy tím ministrem nepřestal být. Když se podíváš na, on často vystupuje snad každý 14 dní na, v takovém pořadu Jany Bobošíkové, tak všichni tam vystupují tak nějak jako uvolněně a to, a on tam dává ministerský statementy. No, tak říkám, no. To není vystoupení. Takže prostě je to tak. Jo, je on to prostě tak. Věří tomu, že se tím ministrem tenkrát stál a pořád jim je. Tak pak je to v pořádku. Přejeme Kateřině Konečné, aby ty volby vyhrála. Tak, pojďme na další kategorii. Tahle je velmi exaktní. Má jenom dva nominované a... Protože zdaleka převyšují jako všechny, že jo? Určitě. Takže je to cena za matematiku. Dám znělku, mám na to speciální znělku. To je pokladno. Ano. Tak první nominovaná, Alena Schillerová za oznámení, to bylo asi v polovině roku, tohoto roku, že deficit státního rozpočtu na rok 2023 bude 500 milionů korun. No se ukazuje, že bude kolem 300, takže o 200 miliard se střelila, ale... Což není moc. Není moc. Ano, to není moc. A druhý nominovaný, Aleš Michl, tak dlouho kritizoval vysoké úrokové sazby svého předchůdce Jiřího Rusnoka a aktivně proti ním v té bankovní radě hlasoval, až se s nimi rok a půl odmítá cokoliv udělat. Co k tomu říct? No tak... Je to ekvivalent Nobelovy ceny. Tohle ocení, to by měla Alena Schillerová, kdybychom mohli dávat nějaký nominační certifikát, když bychom jí poslali nominační certifikát, by si ho měla zarámovat jak Václav Klaus do kanceláře na čestné místo, protože to je zatím, to podle mě největší ocenění, které kdy ona v životě získala. Hele, no. je možný, že jenom, když si to přepočítávala, tak to jenom špatně sečetla. Že proto dostává to cenu za matematiku. Ano, a ve skutečnosti to mělo být, že ten státní rozpočet, který měl být nějakých, ten deficit jeho nějak 295 miliard, tak se Stanjura měl střelit třeba o 20 miliard. A ona to blbě sečetla a řekla o 200. Přečetla 200. Ano. Nevím teda úplně, jak bych takovýmhle výpočtu dospěl, ale u Aleny Schillerové měl překvapuje nic. Takže... Hele, když si to takhle sčítáš pod sebe, prostě ručně, tak ta nula ti tam jako často tak já jako já si myslím, že Alena Schillerová používá sčot. Myslíš, že to počítá ručně? Já myslím, že ručně. Že nepoužívá sčot. Že pod sebe. A když to... Počkej, to musí být zarovnáno. Víš, co je Martinez čot? Nevím, ale nevím. Nevím. Tak to vysvětli, prosím tě, mladším. Sčot je prostě dřevěný kybernetický přístroj pro sčítání ze Sovětského svazu. Jo. Je to v podstatě počítadlo, které se používalo na mé v obchodech všude. Místo kasy. To bylo už moc sofistikované starý, zřízení. Starý dobrý abakus. A říkalo se tomu sčot. Hele, já myslím, že my jsme se to učili v jazyku ruském. No já jsem neměl jazyk ruský, ale mě... Já jsem měl dvojku z maturity. Já si myslím, že ona to počítá trojčlenkou, protože Andrej Babiš poříká, to je trojčlenka a říká to úplně na všechno. Jo, tak já myslím, mám že v jinou teorii, že dávala si ty čísla, že viděla, jak... jak příjmy státního rozpočtu se zvyšují a výdaje a dala si to pod sebe. A to musíš mít zarovnaný, když to sčítáš po pravé straně, ne tak máš nad kostičkovaný papír, ne? Tam jsou strašně malý ty kostičky, neblbni. Ne, každý přece používá na takovýhle výpočty kostičkovaný papír, ona, že jo? Protože poslouchala náš pořad, slyšela tam citát, já nevím, Miloše Zemana, to, co vždycky říká Bohumil Pečinka, když máte linkovaný papír, píšte napříč. Jo. Ano, píšte napříč. No. Nejoblíbenější výrok Miloše Zemana. To je pravda, já si myslím, Zemanova škola. Já si myslím, že Andrej Babiš nepoužívá náhodou ten trojčlenku neustále dokola, protože to je jako maximum, které vyžaduje od svých jako spolustraníků nebo zaměstnanců, nebo nevím, jak on jim říká? Sluhové. Jak on jim říká? Já jsem šel na... To nemůže, jako,
Nemůže on jim říkat spolustranici, on se... s nima spolu nic nemá. Ne, tak jako, to se jako ví, že Andrej Babiš si špatně pamatuje jména lidí. Nevěděl po tom, co půl roku jezdil s Alešem Juchelkou, tak nevěděl, jak se jmenuje Juchelka. Říkal mu jak Meduze. Ne, on právě ty lidi oslovuje, a to vím od nějakých lidí, kteří s ním v minulosti spolupracovali, že on se na tebe podívá a řekne, vy. Jo, takhle on komunikuje, on používá ukazovací zájmena. Jo, to je hezký. Takže je to druhá. No takže jak jim teda říká? Já jsem v roce 2013 před těma volbama byl na jejich tiskové konferenci, kde byla ještě ta stará garnitura, Věra Jourová, Faltýnek, Telička. Stropnický a Telička tam nebyla, byl tam Stropnický. A teď někdo se na to ptal, jak mu říkají Andrej Babišovi. Šéfe mu říkají. Se přiznal, že mu říkají šéfe. No jasně, to mu říkáš celým Agrofertu tak. Když někomu říkáš šéfe, tak jak ti asi on říká? Nemůže být jeho spolustraník, že jo? No, tak to je tak co má? Podřízenost nadřízenost. Že má zaměstnance jenom. To jsou zaměstnance. Mě nezajímá, jak oni tomu říkají, ale jak on jim říká. Že oni mu říkají šéfe, to víme, jako. Ale jak on jim říká. To by mě zajímalo, to by nám mělo někdo... Nemohl by nám to někdo naprášit z hnutí, ano. Jak pojďte nám to říct. Já myslím, že všichni, co odešli a byli by schopni to říct, to tak se tak stydí za to, že... Nebo to je ještě jedno, ono o nich prostě vůbec nepřemýšlí, ani o nich nemluví. No, ukazovací zájmena jsou. Jsou jim úplně ukradení. No. A myslím, že... Z toho pak vznikají ty nominace. Divný. Já myslím, že se spíš stydí. On se stydí? No ne, ti lidé, co odešli, jako tak... Rozumíš, podle mě tam má nějaké jedno univerzální jméno pro muže a jedno univerzální jméno pro ženu. Jako ten a ta. No a navíc tam se to hodně mění, jako když si vezmeš celou tu první sestavu, pak tu druhou sestavu, kde byl, kdo si dnes pamatuje jméno ministra spravedlnosti Pelikána. Jo? Já jsem naštěstí ho vytisnil ze své hlavy. No tak vidíš, tak... Nechci na něho vůbec myslet, na toho člověka. Bobby Flamingo. No. Kde je mu konec? Ten by měl dělat barvě zpěvák a měl docela dobrý design. Jo. Byl nějakou, jako... No ale v devadesátkách. Jako... No však jasně, v nějakém retro baru. By měl by backovku, jako... To by bylo super. Stará natož gramofon. Stará natož gramofon, no. No, tak jdeme k další té jo, kategorie. Pojďme. Další kategorie, no, tady jsou významné osobnosti, takže mělo by něco zahrát. Nemám žádnou prostě... Zkus to jenom... Nemám žádnou... Intuitivně na něco sáhni. Nemám žádnou vhodnou znělku, ale zvolím znělku... To je správně. To má být jako padající bomba. To bude bomba, tato. Je to jiná obrázka, tato kategorie. Bomba. Takže nominovaní na cenu největší Putinův slouha. Kategorie Miloš Zeman za devítiletou podporu ruského prezidenta, která desátý rok přešla do oznámení, že Putin zešílel. Václav Klaus za idealizaci Ruska a zlehčování invaze na Ukrajinu. Ladislav Vrábel za výrok, že Česko by se mělo Putinovi omluvit za kritiku okupace Ukrajiny. A nakonec Zuzana Majerová za komentář pod podpůrným příspěvkem Terezy Hyťhové vůči Ukrajině. K tomu bychom něco měli říct, o co šlo. Já mám tady ten příspěvek. Ano. Tereza Hyťhová z Trikolory. Ex z Trikolory. Ne, ona byla ex SPD. Ona byla... Ale když to psala, tak už byla Trikolora. Ano, a už byla zase učitelka. Napsala, Ukrajino, jsme s vámi, tři ukrajinské vlaječky. Jo, zde. Odsuzuji ruský útok na nevinné občany a děti, Ukrajina jsme s vámi. Tereza Hyťhová, tady... Krátce po invazi, Tereza Hyťhová. A k tomu ji asi v té době předsedkyně, že jo? Ano. Strany, která se jmenuje Trikolora, Zuzana Majerová, Zahradníková z Olomouce, napsala, Teresko, sakra, zjisti si info. 5, a nevím, co znamená to 5. Já nevím. To je možná nějaký kód, peněz, to je nějaký kód. Jako. Je to ve složce 5 od GRU prostě. To znamená pátá kolona. Je to znamená pátá kolona, ano, my jsme přece pátá kolona, co to znamená, jo, jasně. Jo. Já už chápu. Takže za tohle je nominovaná paní Zuzana Majerová, Zahradníková, předsedkyně Trikolorová. Dneska už podle mě jenom Zuzana Majerová. Trikolorová. Zahradník už není. Teda mezi tím ještě se stala vlastně kandidátkou do Evropského parlamentu za SPD. Tak, Tomio Okamury. Ten Miloš Zeman, jo. Já myslím, že je to svým způsobem geniální 9 let někoho podporovat a pak říct, že ten člověk zešílel.
otázka je, kterou mu nikdo nepoložil ze všech novinářů, kteří s ním dělali ten rozhovor, jako jestli ty příznaky šílenství cítil už třeba po 7. roce podpory, po 8. roce podpory, nebo to byl takový jako zlom? Střih. Byl to střih. Tam bylo nějaký duševní pohnutí, který přešlo do invaze, nebo o co se vlastně jedná? Ne, tak on tím svým způsobem i vyvinuje toho Putina, že jo? Že on neřekl, že to je jako gangsterská kreatura. Kluka, který nebyl šílený. Byl hodnej, byl výborný, měl jsem se s ním kamarádi a bylo to v pořádku. Ale pak utrpěl duševní nemoc nějakou. Ne, nestal se z něj gangster a vrah, ale utrpěl duševní nemoc. Ano. A je třeba ho politovat vlastně. V podtextu je, to byste měli znát z rodin, každý v nějaké širší rodině někoho takového máte. Takže v širší rodině gangsterů z Leningradu a Miloše Zemana, což je jeho širší rodina, tak ano. Jeden z nich prostě zešílel. Jo, chci říct, určitě jste někoho blízkého milovali, pak on nějakým způsobem zešílel, už to nebyl ten člověk, byl to někdo jiný a vy jste si tu lásku k tomu původnímu zachovali. Ale ne k tomu šílenci. No a to říká samozřejmě člověk, o který si o sobě myslí, že je jeden z největších českých politiků porevolučních, tak neodhalil žádný z těchto signálů. Nevšiml si toho, když otrávili Skripala, že by zešílel. Nevšiml si toho, když nám vyhodili do vzduchu ten muničák a zabili ty dva lidi ve Vrběticích. Nevšiml si toho, když posílali vojáky na černo v neoznačených uniformách zabírat Donbas a Krym a vraždili tam ty lidi. Nevšiml si, když vtrhli na Gruzie prostě a vraždili lidi v Gruzii. To všechno byl normální Vladimír Putin, který splňoval veškeré standardy, které potřebuje Miloš Zeman pro to, aby se mohl s někým kamarádit. Ale teprve, když začal ty lidi vražit jako po 100 000, tak pak už teda zešílel. Poslouchej, řekni mě, kde je ta hranice teda šílenství. Takže on obhajoval zabrání Krymu a části Donbasu, ale když... Vpad do Gruzie. Když vyjel Putin dál a chtěl vlastně propojit to území... Tak už zešílel. No já si myslím, že ten... Takže to šílenství je na původní hranici toho zabrání a... Já si myslím, že ta dělící linie je v náladě v české společnosti. Dokud česká společnost byla tak, jak on to vnímal, byla ochotná takovýhle výstřelky toho gangsterského režimu v Rusku jako tolerovat nějakým jako jenom výsměchem a kritikou, tak to vyhodnotil tak, že může být jeho kamarád a nezešílel. Ve chvíli, kdy už ty signály byly takové, že pokud se postaví na stranu Putina, tak ho ti lidi nemají vyvlečou z toho radu a jako rozsápou ho prostě na prvním nádvoří, tak najednou to vyhodnotil tak, že Putin je blázen a on se postaví na druhou stranu, protože nechce, aby ho vláčeli na stará kolena tam tou kašnou svatého Jiří, že jo. Já to trošku spochybním hned dalším nominantem. Jsou tu lidé jako Václav Klaus, kteří nenaskočili na tuhletu linii, že Putin zešílel. Revizionistickou. A vlastně tu svou podporu táhnou dál a udělali zase jinou myšlenkovou figuru a to, že to není válka Putina s Ukrajinou nebo Putina se Zelenským, ale že je to válka Západu s Putinem. Což říká Moskva, že jo? Takže... že Moskva říká, že bojuje proti kolektivnímu Západu, že jo? Takže, ne proti Ukrajině. Takže je to vlastně ještě jinak A není vlastně za co se omlouvat, nebo není šílenců, protože... Tam je ale velký rozdíl v jedné věci. Když takzvaný kolektivní Západ, který má odhadem... miliardu lidí. 800 milionů nebo miliardu lidí, bojuje proti slabému 140-milionovému Rusku, tak... Který má sice víc atomových hlavic, než všichni oni dohromady, ale to je jedno. No, já si myslím, že ten rozdíl v tom... Že Zeman se bál, že ho vyvlečeme z toho hradu a rozsápeme ho prostě na nádvoří, zatímco Klaus se nebál, je v jediné věci, že Zeman byl přece jenom prezident, když to Klaus jsme měli už úplně na háku, bylo nám úplně jedno, co říká, jako jo, takže ten se ničeho bát nemusel, protože nám je, jako většině lidí je úplně uprdele, co říká Václav Klaus. Když to říká prezident republiky, jako sedí u toho na hradě a promlouvá po fanfáře z Libuše jako k národu a říká tyhle věci, tak to těm lidem vadí, protože
primárně vnímají ten úřad toho prezidenta a ne tu kreaturu, která tam zrovna sedí, že jo. Když to Klaus je každému úplně volný, jako. No, třeba naši posluchači přijdou ještě na nějaký jiný vysvětlení, jiný nominace. Tohle jsme udělali našimi omezenými silami. Pojďme k mojí nejoblíbenější kategorii. Ano, jedeme na hlavní kategorii. Ne, která, hlavní ne, ale oblíbená kategorie. Která se trošku vymyká, protože celé je to o politice, tohle to bude o něčem jiném, ale dotýká se to politiky, protože její aktéři jsou politici. Takže chce to nějakou obzvlášť zajímavou fanfáru k téhle ceně. Tyhle, nevím, co tady mám dát. Mám tady fanfáru, u které bubínek, tak uvidíme, co to udělá. Ne? To bubínek ne. Nehodí mám tady pružinku. Čoče, taky ne. Tak světýlko. Zkus něco. To je málo. Málo. Na to, pružinka. Dobře. Pružinka se hodí ke kokainu, ne? To se hodí úplně ke všemu. Cena za propagaci kokainu. První nominovaný, Karel Diviš. Za své televizní energické vystoupení v prezidentské superdebatě. U které nevíme teda, jestli byl jako na kokainu, ale to, nám to tak připadalo. To si nechme. Bylo to v České televizi, tuším. Bylo to v Národním muzeu, že jo. Další nominovaný politik, radní, no, bývalý radní hlavního města Prahy za STAN, Petr Hluboček a jeho spolupracovníci za odposlechy v kauze Dozimetr, kde... Takže neměli by to dostat ti policajti, co odposlouchávali? Ty jsou autoři těch odposlouchávali? Nebo ti aktéři? Kde živě debatují... Ne, vždycky dostává umělec, ne vydavatelství, to je pravda. O způsobu, kam si vetřou. Vydavatelství UOH. Dále, primátorka Brna, Markéta Vaňková. Tady máme Markéta Vaňková. Za krásnou fotografii, kde... se ptá kolem jdoucích, to je ta tyčinka, kterou se inhaluje ta látka. Ne, ale se ptáš, to je Kinder Bueno, ne? No a nakonec... Podle mě, ne, nic. Nebude. Nakonec Karel Havlíček, stínový premiér České republiky, který tolikrát v různých médiích, ale i v Poslanecké sněmovně, mluvil o aplikaci kokainu do řitního otvoru, že z toho udělal skutečně fascinovaný jako téma. Úplně fascinovaný. Podle mě to doma trénoval jako a zkoušel to. Jo. Jako jeho výkřik slovního spojení kokain do řeti mě bude pronásledovat do konce života. To mu zůstane navždycky. Kdyby se stal jednou prezidentem, tak to musím na standardě. Jako. Na druhou kokain stranu. Kokain v řiti vítězí. Pravda vítězí. Na druhou pravda stranu. Kokain v řiti vítězí. Ty krás. To není... V tom je spousta freudistických jako přeřeknutí a asociací, protože Karel Havlíček několikrát v přítomnosti lidí, který znám, který mě to tlumočili, tak řekl, že vstává každý den ve 4 hodiny ráno a první, co udělá na posteli, je, že začne cvičit břišní svalstvo. A to tím, že leží, zvedne nohy a těma nohama kreslí různé kaligrafické znaky. Takže třeba součty ze státního rozpočtu. Dovedeš si představit, že ve 4 ráno bez kokainu děláš tyhle ty pohyby? Nedokážu, že ve 4 ráno nemám nic. Mě je strašně, jsem úplně v limbu. Mě je strašně líto paní Havlíčkový, která tam leží a říká, kájene, jsou 4 ráno. Takže to existuje nějaká paní Havlíčková? Já nevím. Samozřejmě, totiž oni skrývá, oni důmyslně skrývá a všechny jeho fotky jsou s takovým tím psem RD Terrierem. No ne, on ji nemůže skrývat, ale ona spí celý den. Protože on celou noc natripovaný, vole, kreslí, vole, kreslí nohama. Kájene, už si lehni, ty vole, kolik si z toho do té řeči zase dal. On jsem teprve u čísla 976, Marie, nebo... Hele, já myslím, že před volbama on vystartuje s tím, že už nejenom kreslí kaligrafické znaky, ale z paměti je schopen napsat kaligrafickou báseň. A nejenom bude vystupovat na volebních mítincích hnutí ANO a tam bude na zadané téma vymýšlet na místě kaligrafické básně. Jakože z publika. Z publika mu řeknou. Téma? ANO. Hodí okamžitě záda. A on vylehne na záda, oni k němu dají mikrofon a on začne... básnit a kreslit. Já si myslím, že když se pořádně jako natripuje tím koksem, jo, když mu to manželka pořádně jako vetře, jo, tak...
Ne, to je právě proti, ta ví, co to dělá. Prostě. Tak si myslím, že budeme levitovat jak ten duch z Aladinovy lampy, jako, a budeme celý ve vzduchu malovat třirozměrný nějaký obrazce. Hele, a já myslím, že... Proto to zpívá. Že normálně, jak je vždycky v Praze každý rok debata, jestli má být ohňostroj, nebo ne. Chceme Havlíčka. Chceme Havlíčka na staromáku. Ale prostě. Že se omotal těma svíticíma provazama, ale protože je, má obrovský schopnosti, co jsme viděli ve vládě Andreje Babiše, kde byl dvojitý ministr. Ještě byl místopředseda vlády. Navíc je schopný úplně všeho. Podle mě nebude stačit pouze kreslit ty kaligrafické básně a vymýšlet, protože tam bude ještě jeden otvor, ústa, do kterých on vezme tušku a někdo mu tam dá papír a on ještě tou tuškou nakreslí obrázek nějaký. Ne, počkej, namaluje hyperrealistický portrét toho člověka, který zadal tu báseň. A to všechno do jedné minuty. To bude dokonalý. Budeme normálně vozit na expo. Jako, kdo jiný by tohle měl vyhrát? Budeme mít skleněný pavilon na expo. Nevím, kde teď bude expo, bylo v Saudské Arábii nebo kde, v Dubaji. Já nevím, já doufám, že v Kolumbii, aby se nám neprodražil závoz. Jako. A normálně bude skleněna, jak měl Zeman to varánium, tak uděláme Havlíčkovi, mohl levitovat třeba 10x10 metrů a tam on bude prostě osvětlený laserovýma světlama se vznášet, úplně naspeedovaný prostě kokainem a tam bude malovat prostě nějaký arabský jako písmeno. Ale jsme se opravdu utrhli ze řetězu tady v kategorii. Z těch jeho sociálních sítích já jsem nabyl dojmu, že jeho partnerkou je vlastně ten pes. Jo. Takže ten pes, protože takhle k sobě mají blízko, on tam třeba pravidelně jezdí o víkendech, jezdí na, chtěl jsem říct na tripy, ale na výlety do přírody a ten pes je tam vždycky s ním. A on jak je relativně velký ten terrier, tak ono vždycky tak zajímavě objímá, že... Nebo ono škrtí, jen to řekni. Škrtí, že běžně takhle politici na západě se drží svých žen. Škrtí no. Ženy. Ale škrtí, no tak projevují lásku. On se k tomu psovi chová hrozně. Podle mě že ten jo? Pes je policejní. Bejvalej policejní pes ve výslužbě a cejdí to z toho Karla, na z toho jo, chce mu utíct a on ho musí přirvat k sobě na tu fotku, protože manželka je doma jako úplně hotová, nevyspala a pes chce utíct. A Havlíček to drží pohromadě. No rozhodně, já bych ještě k tomu prvnímu nominovanému, tak se ho zastal. Karel Diviš podle mě vypil 3 energy drinky. Jo, na to vystoupení české televizi, protože on měl předtím pověst, že se neprosazuje a někdo, nějaký PRista mu řekl, že se musí napít prostě Red Bullu a takhle to dopadlo jenom. Takže to určitě nebylo nic takového. Já ho nepodezřívám ničeho špatného, ale nesmí se divit, že když se takhle projeví v prezidentské debatě, ve státě, kde politická reprezentace, jak vidíme z nominací, je protkaná prostě kokainem, tak jakože ho z toho budeme podezřívat, že jo. Já bych teda vůbec nepodceňoval ještě šance jako paní Vaňhové. Vaňkové, protože to si myslím, že tam má jako dost šanci ještě se v té kategorii jako umístit. Ale je to v Brně a my jsme dost pragocentrická jako země. Mě fascinovala tím vyjádřením, že nikdy neinhalovala tuhletu látku, za to HHC pravidelně. Protože je tak veselá asi. Ale to je prý... A teď dostala cenu za nejlepší vánoční trhy v Orientu, takže... Nebo kde? Na světě. Já nevím. Ne, Brno je hlavní vánoční město Evropy, nebo něco takového. Ale ve městech nějak jako menší, no to je jedno. Menších než Praha. Menších než Tokio. No, Petra Hlubočka, nevím, jestli jsme tam měli vůbec nominovat, protože o něho vlastně nejde. Navíc on si... Prošel svým, byl řadu měsíců ve vazbě. Na detoxu vlastně. Že? Ano. Takže ten už je podle mě z tohohle venku. No. Tak, pojďme dál. To je takový dvojsmyslný. Jako. Navíc u něho vzhledem k jeho preferencím to má určitý jako význam smysl. Tak, pojďme dál. Zvláštní kategorie, ale hodí se sem, je to cena za nejhorší propagaci náboženství. Nominovaní jsou poslanec KDU-ČSL Šimon Heller,
který kritizoval takzvané manželství pro všechny s argumentem, že hovězí je hovězí a kuřecí je kuřecí. Druhá nominovaná Alena Schillerová za marketingovou strategii čím blíže volby, tím větší křesťanský kříž na krku. No a nakonec Jiří Ovčáček za přeměnu oficiálních hradních účtů na sociálních sítích v prostor pro své blouznivé žalmy. Ten to má za další časové období, to už letos to nedělal, že jo, ale nemůže v této kategorii chybět. Určitě. Mě na tom, protože bohužel jsem tenkrát ožral, nepřišel jsem, že jo, tak jsme se ho nemohli zeptat, jo. Mě by zajímalo, proč on to vlastně jako dělal. Jak to jako vysvětlil. Protože on pak jako to přestal dělat a najednou z ničeho nic to skončilo. Jako kdyby se nechumelilo, jako najednou je z něho prostě přítel Ukrajiny, že jo, protože si našel tu ukrajinskou ženu. Ale tam je to vysvětlení to. On asi před 4 lety se nechal pokřtít a stal se z něho horlivým katolickým konvertitou. On byl předtím nějaký ten starokatolik, nebo něco takového. Byl komunista, ne, hlavně. To tak. Já myslím, že on byl husita nebo něco, ale neprožíval to. Teď jako objevil tu pravdu a chtěl demonstrovat, co všechno neví žít nebo ví. Žít ve víře. Ano. A protože tak škrtili ten proud těch informací, když Milošovi Zemanovi nebylo zrovna OK, a dával tam místo těch oficiálních statementů anebo oficiálních vyjádření nebo lékařů. Nebo mlčení. Nebo lékařů, tam dával ty žalmy, ale přece jenom jak je konvertita, nemá to nastudováno, tak si vzpomínám, že tam dal jeden žalm, který se dává, když někdo zemře. Ale on to dělal předtím, on to dělal dlouho předtím. Vyvolal paniku, že už je dokonáno. No a dnes Miloš Zeman je jak rybička. Zatímco o Jiřím má prostatu jak panic. Zatímco o Jiřím Ovčáčkovi nic nevíme. Ale ty to totiž nepamatuješ, jo? Protože ten Twitter tak si nepoužíval, jo? Ale to bylo dávno předtím, než byla ta vojenská nemocnice a tady ty věci kolem toho Zemana. On měl třeba období, kdy, a já už si teď nejsem schopný vzpomenout, v souvislosti s čím to bylo, jo, ale vždycky se něco jako stalo kolem toho Zemana. A on byl schopen třeba během jednoho dne dát těch tweetů třeba 20. Jako jo. Úplně tam šílel na tom hradě, prostě svrbili ho prsty. Opisoval ty žalmy jako jeden po druhým, jako furt dokola to tam dával. Jo. To bylo úplně neuvěřitelný. Takže mě by zajímalo, jak se k tomu třeba dneska staví. Jako. Když se podívá na ten svůj účet, že jo, tam vidí tady ty blbosti. Je docela možné, že... Myslíš, že se stydí? Ne, že si bude myslet, že zachránil život, protože... No ne, to bylo ale předtím, to bylo předtím. Ne, tak... Ty žalmy a modlitby je něco, čím vysíláš jako do vesmíru signál a pak se... To jo, ty mluvíš nějak... o tom modlitby, kdy byl Zeman jako nemocný. Ano. Ale on to dělal jako rok předtím úplně jo, v jiných příležitostech. Jako. Ale vy jste zapomněli už na to krátký období, kdy on jako skončil ve funkci, nastoupil Petr Pavel a tak. Jiří Ovčáček rozdal asi 5 rozhovorů, kde ve všech poprosil všechny o odpuštění, že jako věděl, co činí, ale že byl prostě ve službách jako toho hradního uskupení a že jeho posláním bylo prostě jako... šířit chaos. Ale on se umluvil en bloc za tu svou činnost. No, celkově za to. Za dejme tomu, nesnášenlivost, to si pamatuju, že tohle slovo použil, ale... No tam psal jako strašné věci. My se ptáme, proč za ten náboženský aspekt toho všeho. No, právě nevíme, no, nevíme. Ne, tak to jste řekli, protože to byl prostě šílený konvertita, který byl v tu chvíli papežtější než papež. No, ale vytvářelo to chaos, protože jsi vůbec nevěděl, co se děje. Najednou tam vysypal 20 žalmů. Jako. No a samozřejmě Alena je Alena, že? Tak Alena je prostě jako stálice tady téhle scény náboženské. Ale pan Heller do ní vtrhnul teda na tom zasedání té sněmovny dost razantním způsobem. A hodně na sebe upozornil. Jako. Myslím, že hovězí je hovězí a kuřecí je kuřecí. Toho se jen tak jako nezbavíme, jo. To bude prostě jako tohle slavní spojení. Už si nikdo nebude pamatovat, proč to tam někdo říkal a kdo to říkal, ale bude se to používat jako dost často. Protože to tím zabudoval velice. A myslíš, jako. Že tím chce říct, že hovězí je lepší než kuřecí, jako že stojí výš jako v nějakém spotřebitelské hierarchii, nebo že... Nebo co? Jak to analyzuješ? Nebo je to citát z nějakého filmu? Nebo... To snad ne, ale já jsem ho tady po tomhle extempore šíleným, pak jako, nebo, protože jsem věděl, kdo to je, že, tak jsem ho občas při těch interpelacích a záznamech, záběrech ze sněmovny
jsem se na něj soustředil a on je tak blbej, že i u lidovců by olympiádu v blbosti jako prostě prohrál, jo. Protože prostě, je tak blbej, že by ani blbej, nevyhrál. No, ani by nevyhrál, jako to prostě jako, to jsou takový zvláštní typy, to jeden z těch, co probublal, že jo, těma preferenčníma hlasama, takže nikdo nepočítal s tím, že tam bude sedět. Ale jako takových tupounů tam jako není moc, jako jo. Takže si tím nelamme hlavu, no. Nevytvářejme teorie na něco, co... Takže nevím prostě, prostě jenom blbej, jenom byl blbej. Pojďme do další kategorii. Tak, další kategorii je Bizar roku. Nominovaní jsou šéf Madety Milan Teplý za vytrvalý a usedavý pláč v médiích na téma krach potravinářství, superhrdinská koláž Jany England Hruškové. Tu tady mám, počkejte. Vysvětli, o co se jedná, Petrosi. Tady... Musíš si jí dát k hlavě, aby byla zaostřená. Paní England Hrušková. To si samozřejmě Martin taky nebude pamatovat. Tady vypadá jak Janek ze Čtyři stanku a pes. Má na sobě sobětku. To znám, Čtyři stanku a pes znám, to jsem byl fanoušek. Fakt? No, oni to reprízovali, když jsem byl malý. Tak tady se v sovětské tankistické přilbě... A kdo to je vlastně? To je taková dezolátní influencerka, špatná herečka a sestra ještě jiné špatné herečky a švagrová jednoho dobrého herce. A ta patří do takové té komediální části toho dezolátního světa. Jasně. Kam patří ti ten Jandák a tady tyhle herci, kterým vlastně taky hráblo, jako. Ale tahle je jako temperamentní a akční. Jako. Dobře, a co tímhletím převlekem za vojačku chce demonstrovat? No jde bránit Rusko. Bojovat proti Ukrajině. Asi. Bo já nevím. A všiml jsi, že no, jsi natřela rty, no jasně, výraznou červenou... Na frontu jedině s dobrým make-upem, že jo, ale... No proto je nominovaná v kategorii Bizar roku, ne? Protože tohle je přece šílený, jako. Tak, dalším nominovaný je špatně vyplněný hlasovací lístek Karla Janečka. Čili v prezidentské volbě, čili my nenominujeme Karla Janečka, ale nominujeme špatně vyplněný lístek. Karla Janečka. Který vyplnil Karel Janeček. Já myslím, že to by bylo ještě potupnější nominovat ten hlasovací lístek, který držel v rukou Karel Janeček, než Karla Janečka samotného. To je pravda, Karel Janeček si vlastně nezaslouží nominaci, takže změňme nominaci, ve skutečnosti je to nominace toho hlasovacího lístku, ano, Karla Janečka. Který shodou okolností držel v ruce Karel Janeček, a znehodnotil Karel Janeček. Který nám nestojí za to, abychom ho nominovali, ano. Takže nominujeme ten jeho lístek. No a pak je tam samozřejmě náš oblíbenec, velký plačka galaktických rozměrů Milan Teplý. Tento bizarní miliardář. Který pláče, když má zisk 400 milionů, 600 milionů, 200 milionů, pořád pláče. Je to jako nejuplakanější. On ještě nejhorší na tom, že on i tak vypadá. Jako jo. On je takový prostě jako plačtivý typ, že by mu prostě dal korunu. Jako jo. Vždycky přijde, má takový ten umečený hlas divnej. A z nějakého důvodu, a to už jsou jako leta, to je třeba 3-4 roky, jako jo, co tady tuhle roli jako hraje. Hraje prostě uplakánka českých agrobaronů, jak měli ty pionýrské oddělí, tam byla ta funkce těch nástěnkářů, pokladníka, vlajkonoše a tak. Ano. Tak v klubu českých agrobaronů má Milan Teplý funkci prostě klubový plačky. Já si nepamatuju, že by někdo jiný tady předváděl tak jako potupný jako představení. A to ti chci říct, že on dává tón, ale tenhle ten tón přebírají ostatní. Například šéf agrární komory Doležal, takový relativně mladý kluk, přesně používá ten tón. Jo, přesně používá tenhle ten tón a je to stalo se z toho druhý jakoby způsob vyprávění, popisu. To je vlastně jejich příběh, jako chudneme a koncem jako roku máme rekordní příjmy. Chceš-li dobrým a úspěšným agrobaronem býti, musíš plačkou taky být. Taky být. Absolutní rým. Nebo já co bych tam... Chceš-li být úspěšným agrobaronem býti, musíš... Slzy v očích míti. Musíš slzy v očích míti. Ano, ano, zatleskáme. Děkuji. Za tento krásný verš. Ale já myslím, že tato kategorie bude hodně doplňovaná. A nejednu slzu v oku míti. Nejednu slzu. Proudy slz. Ano.
Já jsem zapomněl, teda ještě je poslední tady nominovaný v téhle kategorii nová kancelář Miloše Zemana, čili opět nominujeme nikoli Miloše Zemana, ale jeho kancelář, protože podle mě Miloš Zeman přece jenom byl premiérem, pak byl dvakrát prezidentem a nezaslouží si, aby místo nějaké vytvořené knihovny nebo institutu ho jeho spolupracovníci uvrhli do něčeho, co vypadá jak... Jen to řekni, Bohouši. Neřeknu to. Já to řeknu samozřejmě, protože to vypadá jako, že si pronajali prostě byt, kde předtím měli rumunský štětky, prostě privát, že jo? Je takže, to tak. Takže já si myslím, že tohle přesně si zaslouží. Žil život ruské štětky, tak má prostě privát po štětkách. For jako. Je ten, jako tam teď ti velcí státníci... Tam už žádný velcí státníci byli za ním nechodí. Ministr jako premiér, slovenský premiér Fico navštěvují. Tomu to nepřijde vůbec divný. A jdou do těchto těch prostor a... Ne, podle mě Fico tam jde a říká, tady už jsem byl. Ano. Tady tu lampičku znám, kde je Izolda. On přece chodil do toho konspiračního bytu. Kauza Gorilla, jestli si pamatujete, byl konspirační byt firmy Penta a on to navštěvoval a bavili se a do toho bytu chodili různí lidé, taky tam chodil jeden z těch šéfů Penty a měl tam vždycky sex s tím, s tou dámou, která byla v čele té privatizační instituce. A teď ti policajti... Bohuž, pamatujete tady tyhle jako podhistorky, že? Já jsem úplně konsternovaný. Jestli z Gorily patrval ty úplně jiné věci, než to s kým tam píchali. Já taky, no. Bizár roku bylo, že ti chudáci policajti, jak to odposlouchávají, to museli přepisovat. A protože byli důslední, tak tam byly všechny ty přepisy. Ale to necháme do slovenské ankety o bizár roku, to si můžou kolegové na Slovensku. No a teď, jak tam přišel Fico k Zemanovi, tak ještě tam někdo udělal takovou věc, že tam dal takovou obrovský plát s šunkou. Prostě kostelecké uzeniny. A kostelecké uzeniny tam byly, jo. Všechny druhy, tak to jsem si říkal, jak tyhle... Což je samozřejmě se zabíjačkou, kterou já jsem dostal v Boskovicích, vůbec nedá srovnat. Jako. A já ti něco řeknu, Petrosi, jak jsem si stěžoval, že jsi mě nedal ani kousek prejtu, tak mě už volala sestra a říkala, že všichni řezníci, ti samí podporovatelé v čele s Marcelem Němcem tam donesli stejnou výslušku. Byl tady Němec, zanechal ti tu půl prasete. Já to úplně slyším. Ne, já jsem v tom konspiračním bytě Miloše Zemana byl a smrdí to tam? Smrdí to tam jako v hospodě, protože je tam zahulíno. A to bylo hrozně vtipný. Oni tam... Jako ve čtyřce v hospodě. No. My jsme tam měli domluvený rozhovor a oni řekli... Co tam je ty smradlavy hajzly? Jako čtyřce, mělo, že na to asi zvyklo. Hajzly jsou tam hezký. Byl jsi na hajzle. Jo, čural jsem tam. Ale... tak hlavně jsi tam nesral. Vidím, že jsme... Přátelé, z vyhlašování nominací jsme přesli do silvestrovského... Pořadu? Ne, tím jsme začali, ale tak vzhledem k tomu, co jsme tady všechno popisovali za ankety, tak jsem chtěl definovat, že jsem využil záchod k jeho účelu, ne k tomu, abych se tady nechal nominovat vedle Hlubučka a Markéty Vaňkový, ale chtěl jsem vám říct, že až mě někdy potkáte někde osobně, tak si nechte vyprávět, jak to tam vypadá a vám budu. Tak a to se od Máti dozvíte, když zvítězíte v naší anketě, budete ve slosování, přijdete na naši backstage, Máťa vám to všechno řekne. Pojďme na další kategorii, máme jich ještě hodně. Lhář roku. Nominovaní jsou Andrej Babiš za výrok, že nepodepsal ani spolupráci s STB, ani Green Deal. Pravdou je, že to v tom případě Green Dealu nebylo jednou, ale rovnou dvakrát. Ani v případě STB to taky podepsal dvakrát. Jo, ano. V prosinci 2019 a v červnu 2020. Je to takzvaný dvojitý podpisovač. Dál Pavel Blažek za své vysvětlení návštěvy Žižkovské taverny a Tomio Okamura za výrok, že není proruský. Já mám pocit, že ti nominanti jsou tady různé váhové kategorie, protože Blažkovi věřím, že tam přišel a že tam zůstal 5 hodin, protože on prostě takovej je. Ale nepřišel tam náhodou, to já mu nevěřím. On by byl dva bloky to od toho. No právě proto mu to nevěřím. Je to možný v téhle věci. Tak, Andrej Babiš samozřejmě nikdy nic nepodepsal, to víme, to nám řekl mnohokrát. Podepsala to za něho matka. I Green Deal. Podepsala to za něho matka. Ano. Já vidím.
Přátelé, nebo Monika, nebo Monika, ty Moniko, podepiš to za mě. Na té jako. Evropské radě... Co to podepisu, Biláčku, nic, jste v pohodě. Na té Evropské neprojde. Radě, ano... Tak tam se dělá von der Leyen a říká tomu Macronu, co to je za paní tady, co podepisuje ty české dokumenty. To je paní Babišová, to je v pořádku. Ne, ona podepisuje za Andreje úplně všechno. Tak, no a Tomio Okamura za výrok, že není proruský. Přitom je jenom proruský. Pro koho? Ale tady... bude to mít těžký, Tomio Okamura, bude to mít těžký, aby Kozenku získal. Mezi tím ti dva jsou jako silný váhy. Andrej teda podle mě v této kategorii úplně jako... Jako Andrej by tam mohl být nominovaný klidně šestkrát. Jako, on by totiž se hodil spíš do kategorie bizár, protože před pár dny oznámil, že se dál bude soudit s časopisem Reflex, který v roce 2012 zveřejnil obálku, článek a obálku, kde použil pro něj označení Pitomio. Byla to reakce na to... Co se nám všem strašně líbí, samozřejmě do dneška. Ano, a on se o tohleto slovo chce hájit u ústavního soudu. Takže... Ano, když jsem dával... Třeba chce to slovo vlastnit. Když jsem dával dohromady rozpočet Reflexu na další rok, nechal jsem si tam kolonku na soudní výdaje, takže se těšíme. A Máťa Bartkovský už je čtvrtý šéfredaktor, který se soudí. Který se bude soudit. A zatím Okamuru. Zatím žádný soud neřekl, že Tomio Okamura není Pitomio. Žádný soud to nikdy neřekl. Takže ale některé Okamura... soudy řekly, že každý má právo na své křestní jméno a nikdo nemělo by se komolit na veřejnosti. No, ale jenom od médií, nebo respektive jediný to rozhodnutí, který tam bylo, tak bylo podle mě jako, že to nemůže používat Reflex. To bylo to jedno jediný, když to všichni ostatní můžou. Já třeba nevěřím Tomio Okamurovi, že se jmenuje Tomio Okamura, jako, takže nevím, o jakým jménu mluví. Jako. No rozhodně budeme to mít těžký, protože do evropských voleb půjde i třetí Okamura, tedy z téhleté Okamurovské party. Okamurovské party. Za koho? A tam bude nějaká koalice zelených a ještě někoho. To je takže HIA to bude za Lidovce. Za Spolu. No jasně, ale za Lidovce, za Spolu. Tomio nebude kandidovat, ne? Tomio asi nebude. No ale už pomalu máme v Čechách víc Okamurů než stran. Jako, to nebo je pravda. Každou chvíli, co strana... Každá strana si zaslouží svého Okamuru. Ano, jako, ano. No a to ještě se o tom moc nemluví, ale jim jeden... Ještě možná i syn Okamury bude kandidovat. Jeden někam. Ze synů, a teď nevím, syn. Kterýho Okamury... Okamura má jenom tak, jednoho syna, Tomio. Ne, ale já myslím, jako v rámci bratrů, asi mají, no. Tak je nějaký Okamura v tom Praha sobě, Čižinský a Spol, tak myslím, že tam je nějaký Okamuráky. To by se měl nějak regulovat, tyhle věci. Počty Okamurů ve strana. Přesně tak, to by měl ve volebním zákoně. Pojďme na další kategorii, kam by se možná Tomio spíše hodil, ale už to nechme takhle. Ať má šanci, musíš mu dát šanci, jako tak přejeme mu Kozenku, že jo, tak když ho dáš prostě do takovýhle, do nějaký silný sestavy, tak jako nebude mít šanci, že jo. Kategorie se jmenuje Největší politický dezolát. Nominovaní jsou Jakub Netík za výrok. Bijte se za pravdu stejně vehementně, jako se bijete za lež, kamarádi a přátelé. Že jim neříkal soudruzi, jako. Zneuznaný kandidát na prezidenta Pavel Zítko, který důchodcům za 10 000 prodává fény, které mají ze znečištěné vody udělat studánkově průzračné pití, jak říká. A třetí Tomáš Čermák za vyhýbání se trestu kvůli výzvám k fyzickému násilí na politických oponentech. To je ten jediný člověk, kterého znám, který utekl, emigroval do Polska. Jako? Ano. Ne! Je to on, je to on. Ale není jediný vlastně. Standa 9 emigroval. Ano, před komunisty. Takže on a Standa 9 emigrovali do Polska, což ho předručuje k tomu, aby byl ministrem vnitra nebo šéfem rozvědky. Jako. No, za 6 let, až vyleze z basy. Co dělal Standa 9, šéf Bisky nebyl? Bisky, no. Bylo. No tak Čermák bude šéf Bisky za Okamury. Ale musí ještě 6 let odsedět nejdřív. No, však ale... si odsedíš, Standa 9 no. Byl taky v base, no. Nebyl, on nebyl nakonec, ne, utekl. Byli v různých CPZ-kách a právě utekl. Ne, u Pavla Zítka máme teďka jednu aktualitu, kterou bych se s vámi rád podělil. To je taková partička. Fénář. Ano, fénář, dezinformátor. Obhájce Československa. Chlapík, který ho policie velice spektakulárně vytáhla po tom, co mu rozbila okýnko jeho luxusního bavoráku. Jo, to si pamatuju to video. Vytáhla okýnkem. To prostě je velmi dobré video. No a celý to má do hru tady ta partička. Pavel Zítko, Jana Peterková, ještě tam byl někdo... To je hospitalizovaná teďka, ne? Už ne, zase, už ne, ta už mezi tím byla v Polsku a tak. A ještě je tam, myslím... Co mají všichni s tím Polskem, a ještě je tam chlapík Libor Malý. A tihle lidi byli takzvaný nějaký ty svobodní občani Československa. Tak oni se rozpadli.
A neuvěříte proč. Rozpadli se jako Československo. Rozpadli se jako Československo, ale neuvěříte, na čem se jako pohádali, takže se rozpadli. Prachy. Ne. Tak jak mají vypadat občanský průkaz Československo? Ne, samá voda, Bohouši, nějaký typ. No vůbec si ten dokážu. Jaké bude hlavní město Československa? Ne, rozpadli se kvůli tomu, že se nedokázali shodnout, jestli je země kulatá nebo placatá. To si za nás děláš, pane, takovouhle prdel si za nás nedělej. To si nedělám ne. Prdel. V podání Zítka je Československo kulaté, když to v podání Libora Malého je Československo placaté. A co nám říkal Peterková, to by mě zajímalo. No, Pavel Zítko prohlásil, že od té doby, co se Peterková vrátila z Polska, je nějaká divná. A už nevěří tomu, že země placatá. Ta osciluje někde mezi takže, tak, měsíc, který se točí takže kolem. Takže disk, želvy. Geoid, prostě. Sloni a želvy. Fakt je, prostě. Že země koule je mírně sploštělá na polech, ale to neznamená, že je placatá. To tady nezatahuj tady ty pavědecký prostě teorie. Jako prostě, ne, prostě, buď je placatá nebo kulatá, jako, žádná třetí nic, varianta nic není. Nic mezi. Jako. Tak pojďme předposlední kategorii. Je to cena za zapojování ezoteriky do politiky. Nominovaní jsou. Mi se vypl iPad. Karel Janeček za pokusy spojit svět luxusu, exaktních věd a paranormálních jevů s přihlédnutím k jim vytvořenému indexu štěstí. Druhý nominovaný Andrej Babiš za týrání pražského jezulátka v době prezidentské volby a třetí Igor Chaum za geopolitické úvahy o ukrajinské válce. On netýral jenom jezulátko, on měl různý ty fetišistické předměty po kapsách sobou nosil, že jo? Andrej. On tam vytahoval z toho kapsáře různý věci. No, přesně tak. Jo, a pak ještě šikanoval toho kokršpaněla Lojzu někde v nějakém tom. A Janeček zveřejnil algoritmus, s kterým vypočítává to štěstí, nebo to je tajné? Jo, zveřejnil to. Algoritmus štěstí zveřejnil. Jo. To je taky narvaná kategorie. Já to samozřejmě jako asi přeju Karlu Janečkovi. I když Igor Chaum taky není špatný. Jako. To bych řekl. Nechme to na lidech, já myslím, že tam dají víc kategorií ještě. A teď nejdůležitější kategorie, na kterou se všichni musíte pečlivě soustředit, a proto ji vyhlásím fanfárou. Nevím proč, Petrosi, ale tuhle kategorii bys měl vyhlásit sám, protože... Samozřejmě Je hodně jednoznačná. Není jednoznačná, prostě samozřejmě můžou se k tomu lidi vyjadřovat. Ale nebál bych se říct, že to je hlavní kategorie. Je to hlavní kategorie jednoznačně a to je politický podcast roku. A nominovaní jsou? Nominovaní jsou podcast Keci a politika. Pouze. A nemůžete hlasovat pro nikoho jiného, protože to jako není možný, že jo. Vaše nominace jsou vyloučeny. Vaše nominace jsou vyloučeny, ale nominovaný je pouze tento podcast, tak uvidíme, jak to dopadne. Pokud byste někdo zpochybňoval regulárnost této ankety, tak vězte, že je to naše anketa a my si s ní můžeme dělat, co chceme. Ale je sférová. Je férová. Podívejte, každý máme svý demokratický mantinely a my jsme prostě demokraticky dospěli k tomu, že jsme nejlepší podcast. Takže... Já hlavně chci tu zlatou kozu, že jo. Určitě. Je tam stejná mechanika, jako když se v hnutí ANO volí předseda hnutí. Přesně tak. Tak. No a až dojdete k téhle kategorii v tom hlasovacím formuláři, tak pak následuje ta kategorie, kde se můžete přihlásit do soutěže o předplatný a účast na backstage. Za předpokladu, že tam dáte do té kolonky svůj e-mail, aby jsme věděli, koho máme vylosovat, že jo. Tak to vám budeme vděční a těch 20 lidí vylosujeme. 20 lidí je docela dost. Jasně. Jako to není ani ve sportu 20 vítězů. Jako. Hele, když se jich přihlásí několik set, tak to je dost velká pravděpodobnost. Tak je obrovská pravděpodobnost, že vyhrají. No. Já jsem hlavně koukal na českýho Slavíka a tam nevyhráli nic, podle mě, ty hlasující. Možná někdo tam vyhrál auto na rok. Ale no, to je nic. No. Tohle podcast na rok. Přesně tak. A chlastačka s náma. A chlastačka s náma bude velkolepá. Takže těšíme se takže na 20 vylosovaných. Hlasujte, sdílejte a v lednu se připojte na náš stream, kde to budeme všechno vyhlašovat s několika významnými hosty, vtipnými. Myslím, že budou 3 až 4 a bude to ještě větší zábava než obvykle. No a už se neuslyšíme, další vysílání budeme mít až začátkem roku. Ano, takže všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí hlavně
protože zdravých lidí jsou plné hřbitovy. A teď už máte ty dárky rozbalené, že jo, protože 25. třeba poledne, jo, tak doufám, že jste dostali dost dárku, nepřežílejte se, dejte si popelici a v novém roce se na vás těšíme. Tak jo. Co říct víc, Máťo? Bude to dobrý rok, nebojte se ho. Bude sranda dvoje volby. Nedávejte si žádný předsevzetí. Bude to rok, kdy Ukrajina vyhraje a Rusko prohraje a volby dopadnou dobře. Jako každý. Jako každé volby dopadnou dobře. Přesně tak. Mějte se, naschle. Naschle. Právě jste doposlouchali kompletní verzi podcastu Keci a politika. Díky, že nás svým předplatným podporujete a naslyšenou zase za týden.